Vítejte opět na Špacíru. Dnes špacírujeme po Hradci Králové a radost uděláme určitě příznivcům rybiček a akvárií, protože jsme v obřím akváriu v Hradci Králové. No a tak se nabízí hned ta první otázka. Co přivede člověka k tomu, že si postaví vlastní obří akvárium? Tedy obří doslova a do písmene. No tak... Přijde to tak samo o sobě, že něco musíte mít v genech, to já říkám vždycky. Jakmile to nemáte daný a jste technokrát, no tak nebudete stavět akvárium, že jo? Musíte být biokrát, takže to vyfasujete po předcích. A k té samotné otázce, ten impuls, který vznikl, že tady dneska stojí už 18. rok obří akvárium v Hradci Králové, tak vznikl, když jsme byli se ženou v Holandsku v takovém přímořském malém obřím akváriu. Já jsem říkal, podívej, ty střední a východní Evropě nic takového není, co kdyby jsme takový náš romantický, polifunkční domeček vyrobili. Takže ona si myslela, že jsem se samozřejmě zbláznil, pak pochopila, že jsem se skutečně zbláznil, ale že se do toho pustíme. Mimochodem stavilo se obří akvárium pouhých 14 měsíců na tom místě, kde je, tak hradečtí pamětníci pamatují, byly dvě takové zcela spustlé parcely. Tolik asi základní informace, basic information k vzniku obřího akvária v Hradci Králové. No počkejte, vy jste mi sliboval obří akvárium, ale ať dělám, co dělám, vidím tady nějaký mrtvý hlavy a vidím tady motýly, co to má společného s rybama. No vidíte správně, my když jsme celý polifunkční dům vymýšleli, a říkám, není to ani botanická, ani zoologická zahrada, tak jsme říkali, musíme ty návštěvníky trošku překvapit. Takže každý stejně jako vy si myslí, že jdu do obřího akvária, vlezu někde k akvárku, kouknu na rybičky do vody a je to. Že jo? No tak úplně jsme to nechtěli, protože jsme udělali tuhle vstupní místnost, které říkáme celou dobu Ave Natura, jakože zdravíme přírodu, její nádherné výplody, a tady jsou mrtvé ukázky přírody. Jsou tady zcela unikátní lebky dravých ryb, jak sladkovodních, tropických, tak mořských. A ukazujeme to proto, že ty ryby vývojově, už řada ryb a paryb tady byla už dávno před veleještěry. K tomu je tady ještě další poměrně čerstvá expozice středo- a jihoamerických motýlů. Každý, kdo měl možnost v těch pralesích tam a v té oblasti pobývat, tak ví, že jenom se k tomu motýlovi přiblížit je velký problém. Natož pak ho získat do takovéhle sbírky, takže to pro nás připravil odborník na slovo vzatý, pan Jirka Paták, a máme tady tu výstavu asi půl roku a necháme ji tady asi natrvalo, protože tady je ten kontrast vlastně té mrtvé přírody s tou sice taky mrtvou, ale vlastně prodlužující život těm motýlům. No tak my mu říkáme, tomu tropickému pralesu, mu říkáme pralísek, jo, protože není to žádný rozlehlý prales, ale mohu divákům vaší televize garantovat, že kdekoliv na světě jste v pralese, tak na žádném místě neuvidíte na tak malém kousku tolik druhů rostlin. Je to zhruba 140-150 odrůd rostlin. Hlavně teda tilancie, bromélie, různé druhy lián, pravá vanilka, prostě všechno možné se tady najde. A co je na tom z našeho pohledu nejsložitější, nebo co nám dává nejvíc zabrat, není ani tak vytvořit podmínky toho tropického pralesa. To znamená, to děláme umělý déšť, umělou mlhu, umělý vítr, všechno, aby jsme napodobili skutečné reálné podmínky, ale problém je v údržbě proti parazitům. My musíme výhradně používat ten biologický boj. Naši oblíbenci jsou pavouci a různé druhy roztočů a pak tady pobíhá taky několik desítek malinkých gekonů, které se zase vyskytují, nebo kteří se vyskytují v tropických oblastech, kde kdo byl v kterém hotelu, tak už tam pozdech vždycky večer lezou gekonci a to jsou naši velký kamarádi, protože oni dokážou skutečně všelicost ulovit. A pak se používá ještě jedna taková finta nebo trik, že vy vždycky někde umístíte nějakou rostlinku, co zahradníci dobře vědí, která ty parazity přitahuje. No a tu pak prostě, když se obalí, tak ji vyhodíte, dáte tam za synou a ona natáhne zase další ty parazity. Jo, takže. Hluboký nádech a jsme pod vodou, teda tady se dá samozřejmě dobře dýchat. Musím říct, že pro klaustrofobiky asi nic moc, co? Za chvilku si zvyknete. I lidé, kteří mají potíže třeba s uzavřeným prostorem, tak po chvilce jako ten organismus si zvykne, oči, čočky akomodují, zvykne se na ten pohled do té vody, který sám o sobě je úžasný, protože normálně by to vypadalo tak, kdyby ten tunel nebyl dobře vyroben v Japonsku, tak který by budou deformovaný, budou zkreslený. Ale on je tak udělán, že vlastně kamkoliv se koukáte, tak dochází jenom k tomu efektu, že ta voda s tím tunelem ty ryby zmenšuje. I celý prostor. Vlastně šířka toho akvária je 11 metrů, že? Hloubka je 4,80 metry a kolem nás je 130 tun vody.
což je 130 tisíc litrů a vždycky říkám návštěvníkům s oblibou, když jim doma vyteče 200-300 litrů akvárium, co to je za masakr. A tady nejsme na zemi, ale pod náma je další patro, kde je taková továrnička, která se vlastně stará o to, aby ten kousek té tropické přírody v Hradci Králové vůbec fungoval. Najdeme tu biotop Střední a Jižní Ameriky a je mimochodem kolem nás zhruba 400 dospělých ryb, kolem 40 druhů, aktuálně neustále se to vyvíjí, těch 18 let se to mění a pak tady jsou doslova tisíce mláďátek, protože ten biotop se podařilo tak dobře vyvážit, že tady úspěšně dochází k množení těch druhů ryb. Takže tady se loučíme v Obřím akváriu v Hradci Králové s našimi televizními diváky a loučíme se pohledem na hejno těch obávaných, vyhlášených z hororových filmů známých piraní dravých, neboli červených, neboli natérérových. A je to taková tečka z Obřího akvária z Café Piraňa, kde si na závěr prohlídky dáte nějakou dobrutku.